Zdravíčko, v minulém díle jsem si dělal základní jetpack a rogalo neboli glide. Trošku jsme tu lítali nad vesnicí a dnes je v plánu nejdříve trošku agricraftu. Pokusím se rozmnožit ty blazové kitky. Teď si vezmu hlínu nějakou. Kolik tu máme? Hodně. Použiju Builders vantku a trošku si rozšířím políčka. Pak se chci podívat, jak to je s Enderium, protože ho budu potřebovat na Jungle Loader a taky si promyslet způsob, kterým budu zpracovávat orečka nějak automaticky, abych mohl vysypat věci a hotovo. Takže jak to půjde? Půjde to takhle z vody hezky? Půjde, zdá se. Aha, tak paráda, tak to je vončo, to jsem chtěl. To je přesně to, na co jsem tu vantku potřeboval. Jo, i a to je přesně to, na co jsem ji nepotřeboval. Máme, někde bych tu mohl mít, jasně, lopatisko. Megalopatisko, tak výborně. Takže ještě trošku. No tak. No. Šup, ještě. Tak, to by zatím mohlo stačit. Tady ještě ten konec dodělám. Poskakuj, poskakuj, ještě. Dobře. A co zde? Tvořím si tady plovoucí pole. Tak. A nevzal jsem si právě tu rostlinku, kterou chci namnožit blazovou. Jde mi o to trošku si vyzkoušet ten princip, jak to funguje s tím agricraftem a množením. A hrabičky vlastně ještě budu chtít, takže tady si vezmu Cinder Pearl a hrábě, hrábě zde. Tak, tyčky nějaké mám, ještě si tu vezmu tyčky, co mám z bambusu. Tak, potřebuju na ně, nebo to jde takhle. Jo, paráda, jde to takto. Takže nepotřebuju krafťák. Takže to jdu zkusit. Konvičku nemám, ale podívám se. To je garden can, nebo ne. Gardening can. Zkusíme to tak, což bude hodně moc nálezů. Konvička. Watering can se to jmenuje. No a to já nemám. Beet, corn a kiwi. Všechno z Palm Harvest Craftu. Myslím, že budu muset rozbíjet takovou tu zvláštní trávu z Palm Harvest Craftu, předpokládám, abych je získal. Myslím, že nemám ani jedno, takže stejně tudy cesta nevede. Ale mohl bych vlastně asi hnojit i tím, nebo to nejde s Agricraftem, že? S tím hnojivem z Forestry, modrým, nerostným. No což, takže si vezmeme crop sticky a zkusím si tu udělat pokus. Takže ne, neskusím, to musí být pokopané. Takže uděláme si tři. Nevím, jestli to musí být hydratované. Tady dáme kombinaci a do toho zasadíme. Nezasadíme, aha. Takže takhle to nefunguje. Na to potřebuju semínka. No a jak získám semínka? Dají se z toho získat? Nedají, že jo? Z toho dostanu blaze powder. Takže to budu muset opravdu vyšlechtit z těch dvou substituentů, z těch dvou věcí, ze kterých se to skládá, což je red tulip seed a cactus seed. Ani jedno z toho nemám. Navíc cactus seed se dá, myslím, najít v trávě. 2% šance z trávy dostat cactus seeds. Takže budu chodit a rozbíjet trávu, ale červený tulipán nemá.
A bude se muset pravděpodobně vyšlechtit z Allium seed a Poppy seed. A Poppy seed opět vypadne z trávy, 2% šance. A Allium seed taky 2% šance z trávy. OK, takže ve volném čase budu chodit. No, už tu máme plevel. Ve volném čase budu chodit a rozbíjet trávu, abych se teda s Agricraftem začal. A tady máme další tyčky uzrály. Paráda. Zasadím zpět. Tak, tyčkovník. Tak třeba. OK, takže tudy cesta nevede. Dobrá, dobrá. Další věc tedy. Takže podívejme se na zpracování oreček. Nebo lépe řečeno, podívejme se na Enchor, Word Enchor z Railcraftu, neboli Railcraftí Chunk Loader. To umíme a Enderium. Díky jednomu Lexonovu videu svým o výhodném způsobu, jak vyrábět Enderium přes Tinker's Construct. Většinou já jsem zatím viděl o dvou cestách v podstatě. Induction Smelter, kdy se používá Pyrotheum Dust a Enderium Blend. A pak je tu Alloy Smelter, kde je opět Pyrotheum Dust, ale místo toho Enderium Blendu je tu Enderium Base plus Ender Perla. Když se podíváme, co je to Enderium Blend, tak to je takováhle pakárna a je třeba na to Shiny. Shiny, Tin, Silver a kus ještě k vekbelíku Resonant Enderu. Takže se to musí dost pracně kraftit přímo v craftingu. A nebo jde to nějak jinak? Nejde, že? No, takže člověk si musí vyrobit kbelíky s Resonant Enderem a jo, takhle pracně. Druhá varianta právě se obejde bez toho kbelíku, opět Pyrotheum Dust, ale Enderium Base už je jenom Shiny, Silver a Tin, žádný kbelík s rozpuštěnou vlastně perlou není třeba, dá se tam rovnou perla. Takže to mi připadá, to jsem vždycky touhle cestou postupoval, to mi připadá jednodušší, plus teda celý ten Enderium Blend, což je tady v tento variantě, teda Enderium, Pyrotheum Dust, což je v této variantě elektrotin, to není problém, sulfur, coal i blaze powder, no blaze powder, ale jo, to by se dalo. Ty čtyři by se z toho dali vyrobit. Ale pak tu teda ještě je ten Tinkers, kdy se to dá odlít z roztaveného Enderia. A roztavené Enderium je roztavit něco, co je z Enderia, to by šlo, to je jasný, ale tady je způsob, jak vyrobit Enderium. Resonant Ender, Shiny, Tin a Silver. Tin a Silver, no problém. Shiny je problém, vyjde mi z toho, když dám jeden ingot Shiny, tak mi z toho vyjde 4, 5, 500, jo, to bude 5, asi pravděpodobně 5 ingotů Enderia, bych z tohohle odlil. Což je pěkné. A potřebuji 1000 milibakitů Enderu, a to se dá řešit tak, že se hodí ne perla do pece. Myslím, že dokonce se v této verzi neroztopí perla, ale musí se přes Magma Crucible roztápět perla a je to jenom čtvrtina vlastně z toho tisíce, takže 4 perly, abych měl ten jeden kbelík. A nebo lepší varianta je hodit do pece, dle tuláka zabijáka, hodit do pece Endermana. A Enderman po sobě nechá, myslím, právě 4 perly, což by mohlo být ten těch 1000 milibakitů nebo něco takového. Ale teď teda Shiny. Shiny, Shiny. Ten zase další teda překážka. Tady máme Shiny Ingot. Myslím, že jinou variantu ani nemá, jenom z Thermal Foundation. A vzniká buď roztavením Shiny orečka, které jsem ještě nikdy neviděl. V životě jsem ho nevytěžil, nenašel, nevím, možná vyžaduje nějaký biom, ve kterém se nachází. Ale Induction Smelter by ho měl umět, když se použije Ferrous a Cinnabar. Tak jsou z toho 3 Ferrousy a 100% Shiny Ingot. Jistota.
Případně, to je všechno, to jsou všechno už pak varianty nějakého shiny, který se roztopí. Takže já si chci Ferrous se Cinnabarem. Ještě je tu další varianta, to zase všechno jsou shiny. QED, natrojení shinu, opět všechno ze shiny, to je opět rozstavený shiny, takže přes ten Ferrous je ta správná cesta pro mě, Induction Smelter, ovšem Cinnabar. A Cinnabar, buď to Redstone, ale orečko, pak je 25% šance, takže teoreticky 4 Redstone orečka, když v pulverizeru rozemelu, tak mám šanci na jeden Cinnabar. A nebo Gold Ore, a tam mám 5% šanci, to znamená asi 20 bych jich musel rozemlít, abych měl zhruba šanci, ne jistotu, že mi padne, ale jako nějakou rozumnou šanci, že mi padne. Nebo ve Fluidra, no ale Gelid Cryotium, to vůbec, to kašlu. V Crusheru to samé, z Goldu je šance 5% a z Redstoneu je šance 25%, takže stejné pravděpodobnosti, jenom varianta. A to ještě k tomu Crusher, aha, to je Crusher, ne ten Railcraftový, ale to je Crusher z Immersive Engineering, takže nic moc. Takže ideálně Pulverizer, Gold Ore asi ani nemám, ale to by želva nějaké natěžila. Blbé je, že Redstone Ore člověk dostane jedině, když těží silktačem. Že jo, když to vytěžím čímkoliv jiným, tak dostanu už hodně hotový Redstone a ten mi nepomůže, já potřebuju Ore. Takže ještě se podívám, jestli náhodou zlato, tohle je zlato, Gold Ore, 103 zlata. Tak z toho by teoreticky mohlo vypadnout 5, tak jo, dobře, dobře. OK, vezmu si všechno zlato, co se třpití. Pulverizer, kam šlo? To je jenom tolik, jo. 64, to je 90. A hold ho rozemelu. On mi ho hodí hned dolů, což já nechci. Takže si tu dáme disable. Tak, sice mi to přepálí zlato, ale i ten. Vlastně, no, ten Cinnabar by to asi nepřepálilo. Je tam další hned, nestačí disable. Musím to vypnout nad tím nahoře. Ne, dobré, už se to uklidnilo. Dobře. Já to nechci asi pro jistotu. Hele, rychlovka. Takže mám Cinnabar. Já si teď zase ještě zbavím se té hliny. Ať si mi udělá místo. Takže jo, takže já mám Cinnabar a teď potřebuju, ještě budu potřebovat teda Ferrous. Ještě není vyhráno. A mám já nějaký Ferrous Ore? Tohle vypadá jako Ferrous. Ferrous Ore, 34 kosa. Dobře, vezmu si tedy Ferrous. A to se dělalo v Induction Smelteru, který nemám, nebo tak něco. Takže ještě, aha, ještě mám problém. Tudíž takhle a ale Induction Smelter je ta věc, ve které se dá se Cinnabarem operovat. Já tady mám Pulverizer, jasně, tady těžko a tady je to všechno Industrial Craft. Tady není nic, nemám ho schovaný, že ne? OK. Takže Induction Smelter. Jak se roubí? Induction. Tvornejska a smelter. Resonant, ale nevadí. Invarové věci, pohoda, bucket, obyčejný redstone, to by šlo a potřebuji machine frame. V celku libovolný. Takže to by mělo jít. Nemám tu, mám tu 4 machine framey. Cool. A takže si vezmeme jeden machine frame. Myslím, že tam byla ta zlatá varianta, ano. A teď dva ingarové ingoty až a dva invarové, jo, a ještě kyblík. Takže nějaký invar bych tu měl mít. Invarů 16. Z 8 udělám ty dvě kolečka. A to mi vyjde dobře. Odliju si kolečka, to by všechno šlo. Kyblík mám tady. Železné platy mám
takže si vezmu tři a kyblík mám. Ale to je můj pracovní, ten patří nahoru, udělám si raději nový. Šup, šup, šup. Bucket, to by bylo to easy. No jo, invar, jo, dobře, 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 invar je v pořádku, ten můžu roztopit. Něco tu mám, co tu mám? Uranium, jo, to je ten zbytek. Tak ještě jeden ingot urania vyleju. Tady jsou, tady je těch 8 z minulá, jasně. A teďka budeme potřebovat kolečko na invar. Vyměním. Zase plný inventář, klasický problém. A roztopím si teda invaru 8. Na dvě kolečka, 6, 8 invarů. Topte se, topte se. Dělá to něco, dělá. Já si zatím vyprázdním inventář. Takže mám roztopenou 8 ingotů, tak pojďme. Dvě kolce. Jedno, druhé. Je to všechen, pec je prázdná, jo, ono to vysáhlo. Tak. Mám vše, tam je jiný, ale jo, on to doplní. Takže máme induction smelter. Paráda. Dám si ho zde k ostatním. Zapojím si ho, ještě mu vynuluju strany. Mám někde zapojovátka, budu v bedně. Zapojovátko a electrum wire. Zapojíme do systému, jak to udělám, propojím to skrz šup šup, takto. No, už se to nabíjí. A teďka chci vzít cinnabar a ferrous. A teď jaké je pořadí? Dám tam cinnabar a dám tam ferrous. Výborně. No jo, to mám jeden, že jo? Já budu potřebovat, jasně. To mám jeden shiny. A tři ferrousy, které zas použiju na invar, takže tím jsem se trošku zahojil. Ale jak to tu vypadá? Výborné. Další tři. Takže ještě si vytáhneme zlato. Ještě tam nechám dojet ten zbytek. Takže tři cinnabary. A tři ferousy. A měl bych mít teda čtyři shiny. A budu mít chunk loader. Protože pokouším se odladit želvu, je tam mimochodem v želvě chyba, podle hlášení i podle mých pozorování, takže nedoporučuji používat mou želvu do odstranění závady, ale potřebuji trošku pozorovat a testovat a když ji tady na serveru pustím, tak většinou se přeruší spojení a vyhodí mě to po chvilce, takže ráno přijdu a zjistím, že želva nic moc nevykopala a přestala fungovat vlastně ve chvíli, kdy se ztratí spojení, tak ona přestane. Takže ten chunk loader by bylo řešení. Dáme to sem a uvolním si aspoň zase trošku inventáři místo. Tak to zlato můžu přepéct na cihloně. Dělá to něco, dělá to něco. Tak, takže jak to bylo s tím Word and Horem? Ne? Jo, je tu. Tady je schovaný na konci. Jo, já budu teprve Inderium z toho vyrábět. Aha, vlastně. Emerald snad mám a Crushed Obsidian bych snad měl mít taky. Takže já teď budu v Tinker's Construct peci vyrábět složitou směs. Jo, já potřebuju ještě Endermana. Endermana. Takže to bych si mohl skočit do Endu. Ale já ho tady možná někde jsem si v Endu jednoho Endermana, že jo? Enderman, haha, v safarinetce. Takže to by mohlo jít. Takže ještě jednou. Co tam roztopíme pro začátek, aby to Endermana bolelo? Jeden silver a dva tiny. OK. Jeden silver a dva tiny. Jak to tu je? Silver, jeden. A tin, je tady, že? Raz, dva. Tak, jo, silver, tin,
Cože? To je Invar. Silver je zde. Aha, Invar bych mohl někam. Mám tu Invar? Mám tu Invar. Takhle ne, že? Takhle. Jo. Tak. Takže to tam fláknu. Dva tiny, jeden silver. Roztopte se. A teď se tam potřebuji dostat. A otázka je tam voda? Co myslíte? Zkusíme. Zdá se, že by tam voda býti ani nemusela. Nemusela býti. Takže si vezmu kobyl, postavím si tam nějaké schody a vrazím do toho Endermana. Asi takhle nějak. Uděláme schody. Zavazí ty maso? Nezavazí snad. OK, aha, možná zavazí. Ale odsud už se dostanu. Haha, tak. Tady bude vhazovna. Ještě si to tu vlastně, ať tam třeba ani nespadnu, bych to mohl udělat takhle. Snad tam Endermana dostanu. Takže roztopeno jest, ještě tam teď bude kobl tam dělat nějaké on despawn, on se myslím neroztopí, že nebude tam vidět, že by tam byl kámen, ne. Silver tin zatím jsou nezávislé, protože ještě nemají s čím se spojit. Takže teď tam fláknem toho Endroše z jednorázové netky a uvidíme. Enderman, užij si to, výborně, snad se neteleportne. Je tam. Aha, už to s ní oteče. 375, 500, skvělé. Potřebujeme 1000, myslím, že to vyjde. Trvá mu to sice, ale dobrý. Je to tam, 1000, dobře. A co bylo to poslední? To poslední bylo právě ten shiny jeden. Jeden shiny, aha, dokonce jeden vlastně, tak jsem nemusel až tak čtyři, že? Teď by mi to mělo hodit, tím pádem z toho by měl odlít, pokud jsem dobře počítal, tak pět ingotů Enderia. Až se to roztopí, tak se to všechno propojí. Než se to roztopí, tak ještě další zajímavost. RF Tools. RF Tools má zajímavý úložný systém. Vyrábí se tak, já jsem se na to díval už pár dní zpátky, takže teď už jsem to zase lehce zapomněl, ale vyrobí se základní úložní kostka. Co tu? Modular tady je. Modular storage. Press shift. Umožňuje uložit itemy a prohledávání a filtrování a musí se do toho vložit storage modul. Samotný ten modular storage, a hele, Molten Enderium 4 ingoty. No nekup to. Zkusíme to naprogramovat schválně. Jestli to bude mít jinou dobu. 4 ingoty. Go. A recipes na modular storage je takovýto, což je easy. Machine frame je opět, jediný problém je tam tady ten, že se musí v laseru teda vycraftit, a já mám skladem, ale vycraftím si klidně další, není to nějak extra drahé, není tam diamant, myslím, ani žádné takovéhle věci. No, to je rezonant, tak ten má emerald, ale stačí i obyč. A aha, i když tu je jenom rezonant, že by to vyžadovalo rezonant, to by byla čára přes rozpočet, což bych jako taky zvládl. Crushed obsidian, Dins refine, to je prostě hafo stýlu. Enderium gear, ajajajajaj, no, je tu 500, no, tak jedno kolečko zabere celé to Enderium, no to by bylo horší, no, chipset emeraldový bych taky uměl, záleží teda, jestli to jde, jestli fakt to vyžaduje ten rezonant, aha, to mi nedošlo, pokud jo, tak to bude trošku složitější, no, ale doufám, že to půjde s normálním, no, uvidíme. A k tomu jsou pak ty moduly, teda, které se do toho vkládají a ty ovlivňují velikost a takovéhle věci, co s tím jdou dělat. Tady je storage modul tier 1. Tenhle zvládne 100 steků, tier 2 200 steků a tier 3 300 steků. A
ty moduly jsou jednoduché. Jo, nic zvláštního, bych řekl. Pak se dál upgradují z těch předchozích modulů ty další, ale easy. Maximálně tohle už je relativně drahé, hodně zlata a kvarcu, ale furt v pohodě. 300 steků, čili 300 slotů v podstatě, když si to představíte, tak to je slušné. Takže to bych si taky zkusil asi v budoucnu si s tím pohrát. Takže máme 4 Enderium ingoty. A Anchora, se podíváme na Angoráka, Anchoráka. Anchor, Emerald a 4 Crushed Obsidiány. Aha. Tak si crashneme obsidiány ještě. Asi ne, tady to ne. Nemám na to, že ne, ne. Dobře. Tedy zde. Nebo tu budu mít skladem. Ne, nemám. Jo, tam je zbytek energie, takže mu to ještě pustíme. Tak a Emerald, no, Emerald na ty vesničany vlastně ještě dojde. Mám tady Emerald, nevzpotřeboval já jsem nějak poslední Emerald na něco, nebo tak něco. Chacha. Emeraldy byly. Jo, tady, že jo. Jo, dobrý. Uf. Takže Emeraldo. Crushed Obsidian ještě, aha, nemá. Jo, tak žere, že to nestíhá ho asi zásobovat. Pojď, ještě ten čtvrtý. A ještě bonusový obsidianový prášek. Necháme to nabít, pak to vypnu. A craftnu si tedy, doufám, totok. Super. Ward Enchor. Blbě jsem si ho dal. Takže myslím, že dělá 2x2 nebo 3x3, to si ještě na studiu, z tyhle ty chunky loaduje a žere enderperly. Jedna enderperla 12 hodin chunk loadingu. Zase to zničím, radši krumpáčem. Jo, dobrý. Huh. A enderperly mám, byli jsme v endu, takže to už teď není takový problém. Někde jich tu mám docela hafo. Měl jsem, mýval jsem. Kam šli? Že bych si jedal tady, že bych měl tolik, že je to víc než stek. Je to možné? Aha, tady mám enderperly, 118 enderperel. Dobrý. Takže jo, takže budu moct teď těžit trošku v klidu, bez stresu, že se mi přeruší spojení, takže bude dost snad i materiálu, snad i tím pádem zlatého ore, ze kterého zase získám další shiny a další enderium a s enderiem už se dají dělat věci. Takže to bychom měli, Ward Enchor, a to by bylo pro dnešek vše. Takže se mějte.